Takže ahoj, jsem tady s druhým dílem paprsků Omikron a neb nocí děsu a jako pokaždý vám hned na začátku řeknu rozluštění z minulého dílu, takže tou morzovkou tam ten profesor Špůr říkal: pánové, paprsky smrti jsou v této lampě. A budeme pokračovat. Po těchto slovech se na sebe Lukáš s Jasíkem významně podívali. Můžete nám lampu předvést v praxi? Otázal se Lukáš. Jistě, že pánové, potřebují však nějakého živého tvora. Na Jasíkův pokyn sehnal personál ve sklepě malé kotě. Špůr je přivázal chladnokrevně ke stolu a na druhém konci místnosti postavil na stůl lampu. Když s ní sněl ochranný obal, objevila se před oběma detektivy lampa nálevkovitého tvaru, v jejíž útrobách bylo možné zahlédnout několik světélek, páček, šroubků a drátků. Ústí lampy bylo zaměřeno na nebohé kotě. Paprsky působí na živou tkáň do vzdálenosti 50 metrů, prohlásil Špůr, zapínaje zásuvku do sítě. A nyní, pánové, se postavte sem ke mně. Zapnu přívod proudu a vy počítejte do 15. Lampa začala temně hučet a na jejím ústí se rozsvítilo fialové světélko. Spoutaná kočka vydala žalostné zamňoukání. Chloupky na srsti se jí naježily, v zápětí z ní začalo všechno praskat. Po několika vteřinách bylo vidět už jen kostru. Minulo 15 vteřin a nakonec na stole zbyla jen hromádka hnědého prášku. Vše, co zbylo z nešťastného zvířete. Lukáš a Jasík nebyli schopni slova. Špůr k ním přistoupil, vypnul lampu ze sítě. Nuže, pohlédl jim do tváře. A teď si představte člověka na místě toho zvířete. A využití v boji. A zintenzivnění toku paprsků. Do větší dálky a do šířky, zmlkl, ďábelsky se pochechtávaje. To je příšerné, Špůre, vydechl Jasík. Co však dál? Nejprve bych si lampu rád zabalil a složil. S vaším dovolením bude přístroj patentován, ale zatím přece jen bych rád osobně. Jistě, přerušil ho Jasík a pokynul Lukášovi. Oba vyšli na chodbu a tlumeně spolu hovořili. Čekání však trvalo příliš dlouho. Lukáš začal být netrpělivý. Na několikanásobnou výzvu nikdo neotevřel. Pochopili, že udělali chybu. Společnými silami vyrazili dveře a naproti ním zel ve zdi temný otvor. Proklatě, vykřikl Jasík. Objevil tajný východ z mé pracovny. A lampa je pryč i se Špůrem, dodal Lukáš. Oba se rohli k telefonu. Uzavřít všechny vchody, nikoho nepouštět ven, přikázal Jasík. Rozkaz byl splněn v několika okamžicích. Budova byla prohledána. Špůr však jakoby se do země propadl. Jasík řádil jako tygr v kleci. To přece není možné. Kudy zmizel ten chlap? Není to přece moucha nebo špendlík? Po několika minutách přišla šifrovaná zpráva od hlavního vchodu. Jasík po jejím přečtení udeřil pěstí do stolu. Ten chlap nám vypálil rybník, prohlásil. Jen se podívej, dodal a podal list Lukášovi. No a co bylo na druhé šifře? To je za úkol rozluštit teďka pro vás. Zkuste číst střídavě každé druhé, třetí nebo čtvrté písmeno, nebo taky odzadu, až dostane šifra správný smysl. Zkuste to, uvidíte, není to složitý. Řešení napište dolů do komentářů a příště se na to můžeme podívat a zjistit, kdo řešil správně a kdo ne. No a v příštím díle vám samozřejmě opět to řešení poskytnu hned z kraje. Takže pro tentokrát díky a ahoj.